Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska budeme natáčet, jak děláme parkour. Pokud chcete pokračování, tak lajkujte, protože tohle jsem se rozhodl, že budeme natáčet celou plnou sérii. Takže nezapomeňte lajkovat, odebírat a jdeme na to. High five! Hej! Jdeme na to! Jeď! Hele, jdeme dělat s tou flaškou butterfly. Jsem tady. Jedeme dál. Tam se přemístím. Tak jdu na to. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Nezapomeňte dát like nebo komentář a odebírejte. Čau.